Moravská vysoká škola Olomouc dlouhodobě podporuje inovativní projekty v oblasti vědy a výzkumu. Odborníci z Moravské vysoké školy se aktivně podíleli na vývoji a popularizaci unikátního softwaru, který dokáže pomocí analýzy medicínských obrazů včas rozeznat neurologická onemocnění mozku. Po založení Centra česko-izraelských inovací a partnerství v roce 2021 je hlavní snahou Moravské školy otestování tohoto softwaru na izraelských digitálních datech. Centrum česko-izraelských inovací a partnerství Moravské vysoké školy Olomouc podporuje jako jednu z českých medicínských diagnostik projekt Cerebimote Assist, který je vlastně důležitým projektem partnera našeho centra firmy Tesco Software. Cerebimote Assist vznikl na základě výzkumu týmu profesora Školoudíka a jeho spolupracovníků a i v počátečních fázích projektu se na něm podíleli IT odborníci Moravské vysoké školy Olomouc. S tímhle tím vyšetřením jsme začali někdy na konci 90. let, protože tehdy někdy kolem roku 95-96 v Německu zjistili, že pacienti s Parkinsonovou nemocí mají viditelnou nějakou patologii na ultrazvuku. Takže jsme to začali zkoušet a víceméně jsme dosáhli potom podobných výsledků jako v Německu, to znamená, že asi 90% lidí s Parkinsonovou nemocí má tento znak viditelný na ultrazvuku. V současné chvíli prochází tento projekt další fází rozvoje, která je zaměřená na automatizaci a na zpracování obrazu jiných médií, než byl původní ultrazvuk. Produkt získal ocenění Pozoruhodný projekt roku 2018 a zvítězil v Czech DigiEdMed Award 2020 za inovativní digitální řešení ve zdravotnictví. Od roku 2019 Cerebimote Assist získává pozornost u zahraničních partnerů. Diagnostiku Cerebimote Assist jsme představili v roce 2019 na česko-izraelských inovačních dnech našim izraelským partnerům a postupně i od vzniku Centra česko-izraelských inovací a partnerství jednáme s našimi izraelskými partnery o jejím využití a o její vlastně přínosu pro preventivní programy v oblasti diagnostiky nemoci Parkinsona. A v současné chvíli připravujeme rozsáhlejší projekt, který by měl otestovat účinnost této diagnostiky na historických datech pojišťovny Maccabi, která je druhou největší pojišťovnou v Izraeli. Pro úspěch zavádění inovací ve zdravotnictví je důležitá mezioborová spolupráce, ale i jasné vyhodnocení jejich ekonomických a společenských přínosů. To jsou oblasti excelencí Moravské vysoké školy Olomouc, které budou intenzivně rozvíjeny v příštích letech.